901. Radio Zlatý chlum ve výšce 901 metrů nad mořem a úplně úžasné výhledy jsou tady. Směrem na Pradět, na Rejvíz, Biskupská hora s další rozhlednou, Polsko, Mistré jezero, Odmuchovské jezero, dole máme Čertovy kameny, Novou Ves, Písečnou, Jeseník, jak na dlaní, nad ním Lázně Jeseník, Studniční vrch. A na Kralický Sněžník, Lipová Lázně, Obří Skály, Šerák, Keperník, Červená Hora, Červenohorské sedlo, Dlouhé Stráně. Tady je všechno. Tady je všechno. Proč jít na vlak? Thank you.
Proč smrdět doma, když můžeme do luftu? Nazdar!